Tohle je doták. Mati. Je konec. Pokud jste viděli to minulé video, tak velmi, ale velmi dobře víte, co se tam stalo. Matěj se, řekl bych lehce, ale to opravdu nebylo lehce, nepohodl se svým bráchou. A ten brácha, o něm jsme se dozvěděli věci, které jsme se asi dozvědět nechtěli. Kdysi dávno byl příslušníkem Darkwebu, stejně jako Matěj, kterého bohužel jsme zabili, nebo spíš jakoby druhý Matěj zabil. A co se stalo minule, bylo to, že jsme zjistili, že nejspíš Matějův brácha Patrik je v tom zpátky. Já tady jsem teďka sám na začátku, za chvilku bych se měl setkat s Matesem, který minule byl dost naštvaný, takže doufám, že se se mnou bude normálně bavit a nevím, co se bude dít. Každopádně dejte tady like, pokud se vám tato série stále líbí, dejte mi odběr, pokud mi ještě neodebíráte, a my už jdeme na to. Netrvalo to ani tak dlouho a Matěj je tady. No na start, jo. Není furt, jakoby, nevím, furt na, nebudu to řešit, protože furt naštvaný. Je furt v kostýmu klauna, což taky nechápu. Kamu, když máš tím problém, tak já můžu klidně odejít. Ne, nemusíš odcházet, ale jakoby z toho minulého videa jsem moc nepochopil. Tvůj brácha se teda vrátil k tomu k Darkwebu, nebo jak to mám chápat? Já fakt nevím, kamo, prosím tě, ty vole. Fakt jsem dost nasraný ještě na tebe. Já vím, ale nevím, proč na mě to, ale nebudem asi neřešit v tomhle díle. Tak proč dneska jsme vlastně? No protože si měl nějaké nevyřízené účty se svým bratrem, tak jsem to pochopil po tom, co jsi mi psal. Dobrá, víš, jo, někde já sám víš, že zmizel, vole, tak se neptej debilně, dámo. Já se neptám debilně, ale mě furt zajímá prostě, jak by to mělo, jakoby, co jsi chtěl, jako, protože ty jsi mi psal v takých debilních, když to řeknu hnusně, hádankách, vlastně co Patrik, říkám, jako co Patrik, jako ten z ordinace, nebo o co jde tady? Z ordinace. No tak třeba, já nevím, tak bavili jsme se o ordinaci a najednou navážíš jako Dark Web a také blbosti, říkám, tak co? Tak prostě ses to dozvěděl a tím to končí. No ne, já mu zavolám, kde je, protože zmizel, vole. No tak zmizel, tak mu zavolej, kamo, ty se tady chováš, jak kdyby nevím co? Dobré, tak já fakt dojdu, kamo. Ne, dobré, pojď sem. Kamo, fakt to musíme pořešit nějak. No, dobré, tak jdem to řešit. A nebuď nasraný, kamo, furt. Možná se jí říkáte, Matěj, proč furt máš ty chlacky, ale je to z důvodu, že nemám mačetu. Takže já už jdu volat bráchovi. No. Tady telefonní číslo. Nevypadá to moc značeně teda? Pojďme tady trochu. Tam jsou nás lidi. Okay. Uživatel obsazený? Proč? On to tiplo? A to se ruká! Au! Píči, teď to fakt bolelo lidi. Nevím, no jdu tam zavolat ještě jednou. Já fakt nevím. Tak kamu, to je tak stejně, jak když jsme volali mi tobě, taky jsi to nebral. Bing? Ano. Na okoule? Kamo, slyšíš mě? Jak jakože koule? Co? No kde seš, kamo? Chceme se s tebou sejít. Haló? Já nemám žádný důvod se s váma scházet. Ty vole, kamo, přestaň. Já nemám žádný důvod se scházet, ale vím, kde jste. Jo, kde? No. Z toho, že jste přibyli v Matě. Bing bong bang. Takže tam máme dojít? No. Ok, takže tam máme dojít, jo? Nezaručky. Dobré, jestli tam nebudeš, tak si tě najdu, čus. Takže asi jste to sami slyšeli, říkal, že prý máme dojít tam, kde... No proč tam, ale? Byl pohřeb vlastně toho Matěje, takže asi jdeme tam, no. Ale proč tam, kam? Já nevím. On tam je jako? Já nevím, jsi slyšel sám. No já moc mu nerozuměl, abych řekl no, pravdu. No taky ne, právě. No dobrý, jo. No kámo, takže kde se jakoby nacházíme, no, právě? Nemám vůbec dobrý pocit z toho, protože jakoby to místo je v pohodě. No ne, asi. Tam nějaké kamo zvuky tam ozývají. Jako taky slyším, no právě. A nevím, co to je, ale. Nezní to jak jako třeba... Někdy by někdo mluvil. Kámo, to není vůbec dobrý, protože tam se to nějak ochumuje, ty zvuky. Haló, je tam někdo? Tak jdeme, kámo. Lidi, takže my už jdeme rychle na to místo. Jezus. Já opět jsem nemocný, nevím jak to. Zase? Ale dneska neprší, to je aspoň jediné takové. A lidi, já to asi fakt psychicky nedám, ale možná si říkáte, jakoby jak toho bráchu získat zpátky. Bude muset zabít. Co? No jinak to nepůjde. Jak jinak to nepůjde? Však víš. Jak to mám vědět, kámo? Prostě zabít vlastního bráchu, kámo. No právě. Víte, strašná, jako chápu to, ale není to moc? Je, hlavně já nemám rukavic, mám jenom náramek, ale... Ale počkej, fakt, jako máte teď reálně, mimo nějaké video, to jako odbývá, za... Mimo nějaké fakt video, zabíjet brachu? Přestaň, koule! Jsi můj bracha! No prdele, kde je? Tamhle. Tam nejde vidět, kámo. Koule je, kde seš?
Pavle? Jediné, co jako by bylo teď zvláštní, že jak volal ten brácha tvůj, tak já jsem nemohl tou kamerou na to místo vůbec jakoby hýbnout, že jo? Ne. Co? Fakt ne. Ne, kamo. To je něco jak ta bariéra, pamatuješ? Jasný, no. No, tak v tom smyslu, to je v prdeli. Doufám, ale doufám, že no takhle asi tam bude, že když... No. Ach jo. Kámo, takže jediná možnost bude fakt ho prostě zabít. Kámo, přestaň, koule. To on do prdel, pojď. Kámo, Patrik. Ty můj bratr, vole. Au, au. Patriku. Koule. Paťas, paťas. Koule, vole. Přestaň. Jsi můj vracha, koule, vole. Kámo, co se to děje? Patriku, jsi v pohodě? Koule. Vracha, vole, přestaň. Jdeme se podívat na toho Matě. A Patriku, jestli ti to vadí, tak mi... Ten už tady není. Co tady není? Kámo, kde je? Jsi... To si děláš ze mě teď prdel. Paťa, ale pojď to vyřešit v klidu a neodcházej furt, prosím tě. Koule, prosím tě, volal jsi můj bracha. Pust mě. Kámo, asi už to není tvůj bracha. Koule, přestaň, vole. Já tě mám rád, vole. Já jsem řekl, pust mě. Koule. Co jsi udělal s tím tělem, do prdele? Patriku, kde je to tělo? Patrik, vole, to není prdel, vole. Nereálně jsme tady dělali nedávno pohřeb, kdo ho... Počkej, aspoň řekni, byl jsi to ty nebo někdo jiný? To byl on. Kamo, on ho... Cože? Vychutnal jsem si. Tak moc jsem si to vychutnal, tak jak si vychutnávám jeho bolest. To si děláš ze mě, ale... A přijde to na každého. Jak na... Počkej. Kamo. Kamo, to není dobrý. Přestaň, Patrik. Kamo. On ho odnesl. Mlč. Odnesl jeho mlč. Tělo. Jak to víš? Kam? Mlč. Víš odnesl kam? Odnesl jeho tělo. Víš kam? Matěj, víš kam? Počkej. Nechceš, ať jdu ještě blíž, že jo? Nestáť, koule. Mlč. A nebudeš říkat ani slovo už. Co se to děje? Matěj, ty jsi v pořádku? Stavíš a narovnáš se. To si děje, co to je tady tohle, Patriku? Tohle není dobrý. Pořád je to brat. Není to dobrý nápad. Tohle není, ne, proč jsem tady já do prdele? Jsi sám. Tohle není vůbec... Ono odnesl a snaží se ho oživit. Já jsem ti řekl... Ne, počkej, přestaňte, přestaň, Patriku. Do prdele, Matěj. A mlč. Víš, kam ho odnesl? Víš to? On to neřekne? Přestaň se před něho stavět, tohle není dobrý. Patriku, fakt toho nech do prdele. Budeš ducha do mojeho brácha. Kámo. Mám toho vzpůjit? Ne. Nech Matěj na pokoji. Nechte toho oba dva, fakt. Co teď? A do prdele. Silnější než vole všichni. Kámo, přestaň koulesit si můj brácha, prosím. Koule. Asi bejvávalo. Kamo, chápeš, že to je to stejné jak s Matějem a ty jsi tomu nerozuměl, že to je někdo úplně jiný? On se teď nedokáže vtělit do Patrika. Koule. To prdele. Mamka, všichni se po tobě ptají. Ne, tobě nezáleží na mamce. On to nechápe, kámo, teď. To je zbytečné do něho mluvit. Pamatuješ, kurva, jak jsme mluvili do Heráka? Prostě nic nevěděl. Kamo, on ho odnesl a snaží se oživit. Nedaří se mu to. On se ho snaží oživit? Aaaa! Já jsem řekl, že máš mlčet! Sráči jeden, co nechápeš na tom, co na tom... Je to bolestivé, že jo? Veškerá ta bolest. A jde se sráci vám dál. Poprskla. Říkaj bránka, vole. Přestáň. Vole, přestáň. Klauni, dejte. Dejte mu sílu! Uvidíš. Ne! Lidi, teď fakt nevím, co se stalo. Poprosili mě o to, abych řekl, ať mu dají klauní sílu, z tohohle jsem opravdu hodně, hodně vystresovaný a Matěj si asi šel pro tu masku a vrací se. Kámo, to je v prdeli, Matěj, klaune. On zmizel. Kde? Je tam, kámo, já už ho vidím. Dej si to, Koule, přestaň, já nechci, to tak dopadne. Dej si to, kamo. A to už je pozdě. Přestaň. Matěj, je pozdě. Počkej. Matěj, dělej, máš sílu, máš tu největší sílu. Matěj. Bracha, počkej, vyřešíme to, v klidu. Nic nevyřešíme, kápeš, to je pozdě. Já se přidám sám. Fuj.
Ne, Matěj, to fakt nedělej, prosím tě. Kamo, já se přidám k vám. To ti nepomůže, já už tady nechci. Jsi to nikdo si tady chápeš? Ondro, pomož mi. Můžeš jako Matěj, ještě hůř. Já ho zastraším a ty svém tu masku. Přestaň, Patrik. Tohle nemá cenu, kámo. Je to fakt tvůj brácha, chápeš to? Ty jsi teď ve špatné situaci. Ano, Patriku, jo. Ty to nechápeš. Ty si jak Matěj, pamatuješ si na Matěje Heráka nebo vůbec nevíš. Víš, ty ho přece oživuješ. A ty víš proč. Byl to tvůj spojenec. Ještě chvilku a bude zase zpátky. Nebude, nebude. Budeme dva. Ne. Ne. Přestaň. Ne. Přestaň. Patriku, vrať mi tu masku. Nebo máme do tvojí masku? A? Chtěl bys jí? Dej mi. Ty vole, co je? Já jsem ti to říkal, ty kriple. A do prdele. Nechtěl jsi nasadit tu masku. Tak si ji nesad, ukaž se. Já nechtěl to tak skončit, do prdele. Já nepotřebuji tvojí sílu. Matěj, dej už si tu masku. Tohle fakt není dobrý. Au. Bracha, já nechci. Dám si masku a dopadne to špatně, věř mi. Pro tebe. Pro tebe. Fakt toho nechme. My se s Ondrou přidáme k vám klidně. Jak já to... I Matěj. Pamatuješ si kdy? Jakdy? Ty jsi to? Jsi měl pamatovat, ne? Klauni? Předtím než umřel. Co? Klauni? Předtím než... U té vody, že jo? Že je pozdě na to, aby se Matěj přidal zase. Patriku, ale tam si byl úplně někdo jiný. Úplně jiný člověk. Ty pičo, tak to mi poser, vole! Já jsem ti to říkal! Neser mě, vole! Neser mě! Brácha, vole! No pojď sem, ne? Teď se bojíš? Já se ti nebojím. Jo? Tak zhoď levou rukou strom jak já. Koule, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem! Pojď sem! Ty vole, on ho zvedl. Jak ho mohl zvednout? Dělej! To fakt jde? On ho tam vleč... Dobrý, dělej! Máš si dát tu masku? No. Já ti říkám, že bez masky jsi nula. Jsem bez masky nula? Ty jsi bez dárk webu, vole, hovno! A sakra, tak tohle už se vyhrocuje. Klauni, je na čase! Ty hovado. Co sakra? Dark web mamku. Versus klaun. Co udělám? Zapiju tě. Nejsem. Víš, kolik lidí to říkalo, ale nepovedlo se jim to? Jo? Jo. Ah, sakra, sakra. To cítím i já, to cítím i já. Ne. Koule, přestaň. Matěj, co jsi to udělal? Nechci to takhle dopadnout. Matěj, co jsi to udělal? Jsi můj brácha. Ty vole, Matěj, tak tohle není vůbec dobrý. Kamo. Patriku? Patriku. Echo. Sorry, ale je to furt on. Je to Patrik. Já ho nemůžu zabít. Nemůžu ho zabít vlastně obráku, vole. Rochu! Vole, přestaň! Pojď nahoru! Co to nebudeš říkat? Víš ty co? Koule, musím to udělat. Aj! Ne! Ne, do prdele. Tak tohle... Já nemůžu, kámo. Matěj, ale dívej se, co děláš. Vždyť on z toho teď fakt nemá dobrý stav. Co to dělá? Co dělá, vole, že nic nejde. Do prdele! Kamo, něco říká, ale neslyším, co je? Co ti je, Matěj? Matěj, on se modl... Co se to do prdele děje? Ne, nešaj na něho, hlavně. Patriku, nedělej to, neškrť ho. Nedělej to, co... Pojď sem, Matěj. Záda. Proč ho otáčíš? Proč ho otáčíš, kámo? Proč to děláš? Otoč se. Matěj. Prachá, vole. Matěj, on ti řekl Matěj. Kámo. Koule. To jsem já, vole. Koule, ne. Koule, ne. Ne, kámo, ne. Ne. Koule. Ne. Já si prděl. Koule. Ne. Kámo, tohle ne. Tohle, takhle to nemělo dopadnout. No tak, ty vole. Ještě není pozdě, kámo. Koule. Matěj. Je konec.